Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět zhruba po měsíci pan Josef Skála. Pepo, vítej, jak se slyšíme? Slyšíme se, já tě slyším velmi dobře, věřím, že i ty mě. Ano. Děkuji za pozvání a hezký večer tobě i všem posluchačům. Tak já doufám, že se bude ten večer líbit i tobě, tak jako to je obvykle u našeho povídání zvykem. Ty jsi byl spolu s naší další, řekl bych, delegací v uvozovkách na Krymu. Ona nám o tom tady vyprávěla v celém pořadu Lenka Procházková, která z toho byla nadšená. Ale já bych chtěl takové krátké zhodnocení především toho politického dopadu, protože o tom jsme s Lenkou nehovořili, a to, že jsi stěžoval na vaší delegaci tady u nás ukrajinský ataše nebo velvyslanec, nebo nevím, kdo to byl. Velvyslanec. S tím, že by se měla česká strana tím zabírat a přijmout určitá opatření. Tak dělo se něco, nebo to bylo jenom takové, že jste byli dokonce na okupovaném ukrajinském území bez jejich svolení a takovéhle bláboli. Tak co by si k tomu nám mohl říci? Tak je to taková křeč hloupá. Já jsem se vyjádřil panu velvyslancovi i v jiných médiích mainstreamových, která se pokoušela také nás tlačit do kouta s paní Lenkou a s dalšími, že pan velvyslanec má jednu velikou přednost, že mluví poměrně solidně česky, ale ani toho nezachrání, nevyvede z neuvěřitelně hloupých situací, do kterých ho jeho vlastní vláda tlačí. Okupovaný Krym, dobře, tak to i právníci Evropské unie vědí, že to tak není. A legrační byl pan ministr Petříček, on bývá legrační. Ano. Když nevěděl už co, tak napsal, že by nedoporučoval, aby Češi jezdili na Krym, protože tam se nebudou cítit bezpečně, tak to jsem vyprskl opravdu smíchy, protože i paní Lenka, jestli to vyprávěla do vysílání, ano, si povšimla jednoho výrazného rysu Krymu. Tam v podstatě neuvidíte ruku zákona. A když, tak jedině dopravní policii, a tu též velmi zřídka, a ta policie se chová velmi korektně a ne jako dopravní policie v některých jiných zemích, včetně tedy Ukrajiny, kde jsem to zažil několikrát, která zastavuje řidiče a když nemá pádné důvody žádné, tak si nějaké vymyslí a očekává, že někdo strčí do kapsy nějakou tu valutu, propustila dál. My jsme nic podobného nezažili a jezdili jsme hodně po Krymu, nezažili jsme to letos, nezažili jsme to ani loni. Takže z tohoto hlediska to jsou takové křečovité výpady. A pan velvyslanec má smůlu, že to musí říkat v době, kdy Ukrajina sama se ocitá v neuvěřitelně hloupé situaci. Jednak v tom, že prezident Zelenský chce konečně přistoupit k plnění tzv. Minských dohod a jeho vlastní zdivočelá pravice, polofašistická či fašistická, proti tomu organizuje zběsilá vystoupení a vyhrožuje mu novým Majdanem. A on neví teda kvůli kam. V podstatě i západní země do toho už musí chopit. Protože tvrdit i šestým rokem, nebo vlastně ne celým šestým, ale po mnoha letech, že snad Minské dohody dodržuje buď Donbas nebo Rusko, je opravdu legrační. A teď všichni čekají, co se stane, protože on se zavázal, že tedy zajistí odpoutání vojsk ukrajinských a těch dobrovolnických rádoby praporů od hranice, která dělí nynější území vládou ovládané od Donbasu, kde jsou ty dvě republiky, které se rozhodly, že nebudou se podřizovat prostě moci opřené o fašistické klápky. A tak to je jedno drama. A druhé drama, můžeme si o něm třeba popovídat, potom teď nechci zdržovat. Tam se teď přijímá zákon o v podstatě rozprodeji ukrajinské černozemě. To je naprosto fatální křižovatka pro Ukrajinu, protože černozem je jednou z mála hodnot, které té zemi splundrované oligarchy ještě zůstaly. A to vše je předmětem velkého střetu mezi centrální mocí a různými regiony.
a tak dále a tak dále. A jsou autoři v západních zemích, kteří říkají, že ku podivu právě, nebo paradoxně právě ta pozemková reforma, jak oni tomu říkají, či agrární reforma, v podstatě rozprodej ve velkém, bude oním dynamitem, který Ukrajinu definitivně roztrhne. Já to Ukrajině nepřeji, ale obávám se, že to tak může být. Já jsem to také četl, dokonce jsem četl, že už se tam někde jsou připraveny ohromné dlouhé vlaky, kde se ta černozem, kde ji v některých místech je 3/4 metru, to je něco úžasného, to je úžasná, teď si pamatujeme z našeho mládí, že se říkalo úrodné celiny ukrajinské, že jo? A takže oni to chtějí prodávat. Moje otázka zní trošičku jinam. Domníváš se, já jsem si myslel, že nástupem a koncem Porošenka, nástupem Zelenského se ta situace, tak jak to sliboval předvolebních těch spotech a předvolebních boji, že se bude trošku lepšit. Ona už se lepší trošičku v tom, jak si říkal, že Zelenský chce dodržovat Minské dohody, nicméně já jsem potom dostal zprávy, protože já mám známé lidi, kteří nás poslouchají i v těch Donbasu a Lugansku, ale ono to tak nevypadá, oni zase tam bombardují vesnice. Ta zdivočelá, sfašizovaná či fašistická pravice se rozhodla, že se Zelenskému pomstí. To za prvé. A za druhé, on, aby vůbec mohl jaksi mezi těmi vejci tancovat, tak nechal ministrem vnitra onoho neblaze známého Avakova. Ano. A teď na něm v podstatě závisí. A ocitl se v situaci, ve které, kterou mu teda nezávidím, byť nejsem žádný jeho fanoušek, ale on v podstatě pozitivní, respektive východisko, které by nehrozilo nějakým výbuchem a možná i střelbou a krví, on už ho v podstatě ani nemá. Protože když bude trvat na tom, aby se opravdu plnily Minské dohody, tak zřejmě ta fašistická chátra je připravena prolévat krev a v podstatě mu takto vyhrožuje. Když vyhoví této sfašizované chátře, tak ta země je v naprostém chaosu a pasti a krizi a hlavně už i západoevropské velmoci, ale i Spojené státy mu dali najevo, že to udělat musí a pokud to neudělá, tak já se obávám, že neobávám, já nejsem zase, nechci říct, že jsem toho fanouškem, ale jemu zřejmě velmi ubude politické podpory ze západních zemí a také těch finančních výpomocí, které drží ukrajinský režim nad vodou. A to je opravdu past, o které asi on netušil, protože kdyby o tom tušil, tak by do toho možná nešel. A dneska v té pasti je. Jsem velmi zvědav, jak se z toho dokáže vyhrabat. Je to nezávidně hodná past. Je to nezávidně hodná past. Navíc, jak vidíš, jestli teda máš nějaké informace, já vím, že Krym je ruské území, že se tam o Ukrajině, jako to takové ty centrální mocnosti moc nehovoří. Oni se taky s nimi nemají moc rádi. Nicméně, jak prosím tebe vidíš šanci, která se přímo nabízí, a to je, aby se tam udělala taková dělící čára a aby se těm dvěma republikám dala samostatnost. Podobně, jako se to stalo při rozdělování Jugoslávie, kde vzniklo několik nových samostatných států, původně začleněných do celé jedné federace. Myslíš si, že to je cesta, kterou by Zelenský se mohl vydat, aby uklidnil situaci a konečně po, já nevím, 6 letech skončil válku a zabíjení? No, já tu budu citovat z jednoho rozhovoru se Sergejem Lavrovem, který samozřejmě byl české veřejnosti naprosto jaksi odepřen. Ano. A Sergej Lavrov, velmi moudrý to a zkušený diplomat, byl dlouze zpovídán někdy před asi 3 nedělemi, možná 4 týdny, ruským novinářem. A ten novinář se ho tázal taky na to, zda je pravda, že když spolu už někdy před, já nevím, 2 lety nebo kdy komunikovali Vladimír Putin a Petro Porošenko, takže Petro Porošenko mu nabídl, aby si ten Donbas vzal takzvaně. A Sergej Lavrov zareagoval na tu otázku jako diplomat, když nepopřel tuto informaci, ale řekl, že nepatří jaksi k normám slušnosti někde vytrubovat
obsah rozhovoru, který probíhal pouze mezi dvěma gentlemany. Hmm. Čili tím, v podstatě já tomu rozumím tak, že tím nepřímo možná chtěl dát najevo, že něco takového se opravdu stalo. Takže jinak na to, na co se tážeš, já to vidím zhruba takhle. Rusko přirozeně, takhle ještě jinak, ty dvě republiky nejsou tak silné, aby si mohli to, o čem mluvíš, vynutit tím, že by prostě přijali příslušná, já nevím, uspořádali referendum a uzavřeli to, předpokládá se, že by skončilo výrazným vítězstvím stoupencům řešení, o kterém hovoříš. No ale potom by je někdo musel mocensky, abych tak řekl, přikrýt, aby tam nedošlo k dalšímu krveprolití a válce a tak dále. A já jsem osobně přesvědčen, že Kreml nechce jít cestou, jak ušel Západ v případě Kosova a tak dále, že chce právě velmi kontrastně dát najevo, že on takto normy mezinárodního práva porušovat nehodlá a že se v podstatě čeká na to, co se stane na samotné Ukrajině, na té, která je kontrolována vládou. Mm-hmm. A tam skutečně vše spěje k tomu, že ta země se rozpadne, že se rozletí na kusy, na různé regiony a jejich a zájmy tamních oligarchů, ale i zájmy z části těch regionů samých, včetně normálních lidí, vůči kyjevské moci. A já si myslím, že Rusko nechce vystoupit v roli toho, kdo by v tom měl takzvaně nějak prsty jako iniciátor, ale naopak, že si počká, jak tohle bude probíhat dál. No a já sleduji diplomaci Vladimíra Putina a Sergeje Lavrova. Například v Sýrii, kde teda předvedli v posledních dnech naprosto husarský kousek. Ano, dohoda století. Ano, já si myslím, že možná nás mile překvapí i ve chvíli, kdy začne praskat ve švech samotná Ukrajina. Já tož nevím, jak by se ta země dokázala udržet pohromadě, pokud by do ní znovu a znovu Západ nesypal další peníze, které rozkradou tamní oligarchové. Já myslím, že to v nejbližších dvou, třech, nevím, možná v letech i dřív, možná později, ale spíš dřív, prostě přestane fungovat. Já jsem dokonce, Pepo, slyšel takovou, já to přikrádám spíš jako konspirativní teorii, ale slyšel jsem názor, že už určitá část populace židovského původu uvažuje, že by si tam někde na jižní Ukrajině uloupla kus území a že by tam mohla, nebo že by tam hodlala založit něco podobného, jako je stát Izrael, ovšem tady na evropské půdě. Zdá se ti to, že by to vůbec mohlo být možné, nebo to je čistý výmysl a nesmysl? Tak vezmeš-li v úvahu fakt, že vysoké procento tamních oligarchů je jaksi etnicky vzato židovského. Ano, ano, na ně oni spolíhali. Ano, a hráli tam a hrají tam velmi významnou roli. Konec konců ten Kolomojský, který nějakým způsobem zaštiťuje nynějšího prezidenta, má izraelské občanství a žije z velké části v Izraeli, jak jsem vyrozuměl. Já jsem podobné jaksi náznaky a indicie zaznamenal také a nepovažuji to za něco, co by se nemohlo stát. To se stát může. Konec konců Izrael, asi řeknu věc, která někoho naštve, ale nebo naopak. V Izraeli přeci ve vládnoucích vrstvách probíhá už delší dobu tichá diskuze na téma, zda stát Izrael tak, s takto pojatou politikou, která je velmi vyostřená vůči všem arabským sousedům, zda může dlouhodobě vydržet. A na území, na kterém je. A za druhé, zda nebude ten deklarovaný židovský charakter izraelského státu, což je velmi paradoxní v dnešní době, zda nebude převálcován via facti tím, že arabská část izraelské populace populačně roste mnohem rychleji než ta židovská. Oni hledají už delší dobu rostodivné alternativy. Já se jim ani nedivím, protože jistě to jde o přežití a o nějakou perspektivu. A je docela pravděpodobné, že v takto oslabené zemi, kde mají dlouhé prsty a kde je spousta úrodné půdy, že by našli jaksi východisko velice rádi. Oni to nikde si nepíší na čelo, ale nepovažují to za něco buchví jak nepředstavitelného či dokonce nepravděpodobného. Tak já právě jsem chtěl slyšet tvůj názor,
protože ono na první pohled se to zdá naprosto nesmyslné a šílené, ale ono to tak, jak vidíme, zase tak šílené není. A uvidím, jak se to vyvrbí. Já bych se chtěl zeptat ještě jinou věc. Mě tady Lenka říkala, úplně nadšená, že na rozdíl třeba od Prahy, kde ona se už večer bojí chodit, například když tady vystupuje ve večerním pořadu, tak už ji nemůžeme večer pustit na metro v těch 11 hodin, půl 11, protože to máme tady vždycky ještě něco, a zůstává tady, protože nemá auto, tak tady zůstává přes noc. A říkala, že se tam procházeli jste se i v tom Sevastopolu v noci, v hluboké noci, a že tam jste se cítili naprosto v bezpečí, jako se cítila tady třeba v Praze před 40 lety. A to je co říct. Tak já jsem chtěl zrovna tohle srovnání použít. Ona to říkala i tam. Ano, člověk si připadal jako dávno před předáním moci z vůle velmocí před 30 lety, kdy vzpomínáš si, tehdy se děti nechali běhat po ulicích prostě běžně. No jistě. Matky nekoukaly z okna pořád. A tam si připadáš velmi podobně, nebo v podstatě stejně. Ano, pocit naprostého bezpečí. Já jsem neviděl jediný incident, který by nějak člověku vyvolával pocity obavy. A ženy jsou na tohle velmi citlivé, to chápu. Paní Lenka je křehká žena. Nedivím se jí, že myslím svojí konstitucí. A chápu, že nechce být někde napadena a tak dále. A jestli ona se takto cítila, tam to s námi i sdílela. Ona někdy brouzdala po tom nábřeží nebo po těch ulicích i sama, ne, vždycky jsme s ní byli, takže já si myslím, že její dojmy a její názor jsou velmi přesným barometrem. No, ona to napsala Ivanovi Davidovi na Novorpuku nádhernou reportáž o tom, takže ti, kdo to četli, tak nám dej za pravdu. Ale z jiného soudku, ale ve spojitosti s Krymem. Já jsem byl velmi, velmi, řekl bych, pozloben, nebo nelíbě jsem to nesl, když 25. dubna vaši mladí komunisté, kteří byli na, konkrétně ten den na třetím místě evropské kandidátky, tak tam dělali přesně to, co KSČM vyčítala těm třeba těm neonacistům a těm sládkovcům svého času, své doby, totiž, že rušili pískotem, hromozem, hlukem demonstraci jiné strany. A navíc strany, která v podstatě nejde proti národu, ale naopak. A pak jsem se dozvěděl, a dokonce pískali při státní hymně, a to už teda mě nazvedlo, protože já jsem tam byl přítomen. Ale teď jsem se dozvěděl, že tam s vámi byl nějaký mladý komunista, Lenka ho jmenovala, já si to jméno nepamatuju, mě jména vypadávají, a Lenka říkala, že to byl vzdělaný, solidní kluk, perfektní, se s ním rozuměla, s tím, že tady ona viděla budoucnost KSČM v takovýchto lidech, ne v těch, co tam pískali při státní hymně a bouchali při projevech evropsky známých politiků, ale u těchto lidí, kteří jsou rozumní, vzdělaní a nejsou to, jak já tomu říkám, řvouni. Jsou to inteligentní lidé. Mohl bys to nějakým způsobem komentovat, Pepo? Já všude o něm říkám, že to je velká naděje české levice a povýšce komunistické strany Čech a Moravy. Jmenuje se Leoš Kroll, je z Jeseníku, což je zapadlé město, jak každý ví, žádný přepich se tam nekoná, ale už sám je i kluk, který je z velmi neprivilegovaného sociálního prostředí, jeho rodiče se dokonce rozvedli, táta nějak odešel, maminka má nějaké zdravotní problémy, čili Leoš je kluk, který při studiu gymnázia, které nedávno dokončil velmi úspěšně, v podstatě si jako přivydělával, aby ta rodina to utáhla, má ještě sestřičku, která je mladší, jak jsem pochopil. A Leoš na sobě pracuje, velmi umí na svůj věk naprosto špičkově rusky, učí se to už řadu let, v podstatě i sám, umí solidně anglicky a počítáme s ním jako s perspektivním klukem a
v otázce, na kterou, i v otázkách, na které se tážeš, má v hlavě naprosto jasno, jeho by v životě nenapadlo dělat takové hlouposti a jeho by také nenapadlo si dělat iluze o Evropské unii a říkat, že to je napůl socialistický projekt, že jako se vychylil jenom na kousek a teď, že jako bude naslouchat občanům a provádět demokratické změny. Ale už je kluk, který má v tomhle jasno, je mu to k smíchu tohle všechno. Já jsem trošku hrdý na to, jestli nás poslouchá, tak třeba se ozve, nevím, jestli nás poslouchá. Leoš má velmi takový hezký vztah ke mně, vidí ve mně nějakého politického tátu a na tom Krymu se mi dokonce svěřil, že by jednou chtěl být jako já, jo, tak to člověk obohřeje u srdce. Ty budeš jinej zase, Leoši, to bude to v jiný době a tak. Musíš na tobě tvrdě pracovat, študovat, což on dělá, on ho toho hodně už přečet. A já ho peskuju, aby čet ještě víc. A on to bere velmi sportovně, protože má cíl něco pořádného pro tuto republiku udělat. Držme mu palce, jsem rád, že si ho vzpomněl. I paní Lenka si toho povšimla a velmi tak jako s radostí sdílela tyhle svoje dojmy se mnou. A pochopitelně, že to udělalo velkou radost i mě. Máme i takové kluky určitě. Tak to je dobře, protože já tady tvrdím v rádiu pořád, že ta správná klasická levice, aby byl vyvážený parlament, a to nejenom v České republice, ale všude možně, takže tady musí být. Bohužel u nás teď už levici nemáme, protože sociální demokracie už dávno není levicová strana, to už je taková překabátěná oranžová ODSka z počátku 90. let, která jde jenom po pašalíkách a slouží cizím zájmům. A bohužel i KSČM se dostává do situace, kdy jí hrozí de facto, řekl bych, tragédie, a to je, že by se po snad 100 letech nedostala do parlamentu. Mezi námi řečeno, ona tam v tom parlamentu byla i za první republiky, co jsem jako si četl, a to nikdo KSČM moc nepřál. A teďka směřuje pod 5%. Pepo, už si to konečně začalo členstvo, protože já nejsem přesvědčen o tom, že by si to chtělo přiznat vedení, ale členstvo uvědomovalo a začíná, řekl bych, revoltovat, začíná se ozývat, začíná se bouřit. Když existuje takový terminus technicus mlčící většina. Mlčící většina je i v celé naší společnosti. A já se hned vrátím ke straně. Všimni si, když do ulic vyrazí všelijaké miliony chvilek a podobně, tak oni nějakým způsobem spráskají dohromady, že jak se zaplní to Činné náměstí někdy, byť zdaleka ne vždycky. A jsou velmi agresivní a jsou vidět a slyšet. A ve skutečnosti většinová společnost to vidí úplně jinak. Viděli jsme dva kouzelné příklady. První byl ten randál kolem snahy odstranit suchu maršála Ivana Stěpanoviče Koněva, který narazil na většinovou vůli, a bylo to zřejmé. A ještě víc to bylo patrné po úmrtí skvělého pěvce našeho barda národního Karla Gotta. A všimni si, když najednou se ukázalo, že lidé kašlou na nějaké řeči o antichartě a já nevím o čem všem, a že vědí, že Karel Gott pro naši zemi a pro radost nás všech vykonal tisíckrát víc než všichni žvanilové z pražské kavárny, tak najednou ti lidé to dokázali dát najevo a všimni si, jak ta pražská kavárna a všichni ti kolaboranti a darebáci, jak propadli úplně zběsilé křeči a přestali se kontrolovat. No. A úplně a lezly z nich věty, které si myslím, že jich musí dneska i litovat, protože to bylo někdy tak hnusné, že no, se od sebe odvrátil ještě spoustu dalších normálních lidí. Já nechci mechanicky přirovnávat tuto mozaiku, toto panoráma s tím, co je uvnitř naší strany, ale určitá podobnost tam je. My jsme stranou, která nemá cenu si nalhávat opak, je složena hlavně z lidí v důstojném věku. Ti lidé, věkový průměr je někde přes 75 let už dneska, ti lidé pochopitelně, mnozí z nich jsou i mentálně, jak si už posunutí někam jinam, nestačí sledovat nějaké zdroje, ale hlavně, oni už nejsou v kondici, aby o něco někde bojovali. To prostě k tomu věku jako patří. A ta mladší část strany, která je početně mnohem slabší,
se v zásadě štěpí na dvě skupiny. První jsou lidé, kteří z politiky nic nemají a jsou prostě členy strany z velmi upřímného přesvědčení, nemají ani žádné ambice, že by zbohatli někde v nějakých poslaneckých postech nebo kdekoliv jinde. A tady mohu naprosto odpovědně a bez nadsázky říci, že tito lidé si z 90% přejí zásadní změnu. No a pak je tam skupina početně ještě mnohem menší, ta čítá nějakých, já nevím, 250 lidí nebo kolik. To jsou lidé, kteří jsou nějakým způsobem existenčně, finančně a jinak závislí na tom, že pracují v té straně. Někteří jsou na tom závislí velice lukrativně a ti prostě drží nějak pohromadě a popravdě řečeno, oni jsou drženi pohromadě, když to tak řeknu velmi zdvořile. A ten rozpor spočívá v tom, že tam, kde se rozhoduje o tom, jak to bude dál a kdo to bude dělat a tak dále, tak ta nejmenší úplně ze všech skupin má docela výrazné zastoupení. A v tom je celý problém. Kdyby ta strana byla mladší, jak si vzpomínal za první republiky, tak jsem přesvědčený, že k té změně už dávno došlo. Tedy jsme stranou složenou hlavně z mladých lidí. Nejenom ve vedení, Gottwald se stal šéfem v 33 letech a ty jeho kolegové, všichni Slánský, Kopecký, Šverma, to byli jeho vrstevníci. A dneska je to prostě jinak. A já vím, asi kam míříš. Přeci to, že je to v naprosté slepé ulici, nemůže nevidět ani, dovolím si žertovný pojem, politický panic. Ale bohužel pak, když se rozhoduje o tom, jak dál, tak někdy tam hrají takové motivy roli jako dobrý každý den a tak dále. Je to nepříjemné, já to nechci nějak dál rozpitvávat, jsem členem té strany, nechci, aby mě ještě někdo říkal, že vlastně jich nějak škodím. Já jich škodím, v žádném případě nechci, kdybych jich chtěl škodit, tak dávno udělám něco jiného. Já to dělám všechno zadarmo a ze svých úspor neberu za to ani korunu. Mám s tím náklady. Takže ty se ptáš, zda ano, drtivá většina strany ví, že to je špatně, ale zatím nenachází dostatečně razantní sílu k tomu, aby si vynutila změnu. Ale je pravda, že to nazrává, je pravda, že těch hlasů přibývá a uvidíme, teď to směřuje ke sjezdu, který bude v dubnu příštího roku. My jsme obeslali jaksi s vlastním návrhem programu všechny výroční schůze. Zdaleka ne všem to dali, protože řekli, že jim to nedají, že co si to dovolujeme na některých okresech, tak se to snažíme dohnat nějak jinak. A samozřejmě probíhá i debata o tom, kdo by měl být, či neměl být ve vedení strany. Nedávno kolegové poslali nějaký dopis, kde říká, že to mám být já, někdo zase říká, že někdo jiný. Já jsem se k tomu vyjádřil tak, že z těch tří, kteří tak se někde objevují, že by mohli kandidovat, nebo to o sobě říkají, ať se na mě nikdo z nich nezlobí, ale oni žádnou změnu nenavrhují. Oni navrhují novou tvář pro tu samou politiku. A to žádnou změnou není. Je velkou otázkou, zda Vojtěch Filip bude kandidovat. Mnozí říkají, že ne. Já si myslím, že to vůbec tak nemusí být, že možná udělá všechno pro to, aby tam byl ještě jednou. Což si myslím, že není dobře, že si tím ublíží i sám. No a já, když se mě ptali novináři z Mladé fronty dnes, že slyšeli o Oldřichu Bubeníčku, já jsem si zpomněl, že Oldřich Bubeníček je člověk, který je prokazatelně nejúspěšnějším politikem KSČM, je už druhé období hejtmanem a Oldřich ovšem kandidovat nechce, aspoň to zatím permanentně tvrdí, a já si dovedu představit, že pokud by Olda řekl ano, takže by Vojtěcha Filipa porazil na hlavu a řekl jsem novinářům, že Oldu Bubeníčka jsem připraven s ním spolupracovat jako jeho první zástupce a krýt mu záda. Každý jsme tak trošku jiný, ale navzájem se docela doplňujeme. A máme spolu velice solidní vztah, myslím si kamarádský a v korektní, nikdy jsme si nic špatného navzájem neudělali. A já na rozdíl od některých členů vedení, včetně Vojtěcha Filipa, všude říkám nahlas, že Oldřich Bubeníček je úspěšný politik. A on naopak velmi těžce nese, že nynější vedení strany nikdy ani pořádně nepoděkovalo za ty úspěchy, kterých tam dosáhl. A ty úspěchy nespočívají jenom v tom, že je po druhé hejtmanem. Já nevím, jestli si já někdy autem třeba, když si přejel ze středočeského kraje do Ústeckého kraje,
tam okamžitě poznáš jinou kvalitu prostě silnic. Ano, já to vím, byli jsme tam. Pravují se silnice, udržují se silnice, podívej se na hospodaření a na pokroky toho holdingu zdravotnického, který mimochodem vede člen naší strany, Jirka Novák. To je velmi úspěšně vedený podnik, je to hierarchie po těch jednotlivých špitálech a já jsem byl třeba potěšen tím, když špička naší kardiochirurgie, pan profesor Neužil, mě vyhledal a poprosil mě, abych mu jaksi zajistil antré do vedení tohoto holdingu, protože měl a má velký zájem prohloubit spolupráci mezi kardiocentrem na Homolce a Ústeckým zdravotním holdingem. A dokonce až po to, že budou vysílat špičkové chirurgy do Ústí na jakési takové výjezdy, aby se od nich tamní chlapci a dívky učili ještě víc a opačně budu je brát na stáže na Homolku. A opravdu o to měl obrovský zájem a běží to nějak. Čili to jsem malý odběh, ale to jsou určité parametry. Já nevím, kdyby do toho Olda šel, já bych s ním hrozně rád tohle dělal. A pak jsem řekl, když to do toho Olda nepůjde, tak já bohužel jiného kandidáta, který by změnu byl přítlivem skutečně změny, nevidím. A řekl jsem novinářům, podívejte se, v takovém případě můj věk je paradoxně výhodou. Mě může podezírat z nějakého kariérismu mém věku jedině naprostý cvok, anebo lhář. Jo? Já, každý nebo kdokoliv si stoupne do čela naší strany po tom neuvěřitelném sešupu z posledních let, tak bude vystaven mimořádně nevděčnému riziku. Hmm. Že se mu třeba už ani nepovede, jo, ten zvrat. A lidé, kteří by do toho šli ve 45 a 40 letech, tak je to může poznamenat do konce života aktivního. Já konec konců mém věku na zadní kolečka myslet nemusím a do toho rizika půjdu, bude-li to potřeba. A samozřejmě každý bude vědět, že to bude na dobu velmi přiměřeně omezenou, především se dvěma cíly. Za prvé, zvrátit ten neuvěřitelný odliv, řekl bych, důvěry v politiku komunistické strany. Kdy i lidé, kteří desítky let nás volili, tak teď říkají ani náhodou a už to dělat nebudeme. A někteří, já si za to nic nekoupím, mi pak píší a volají a říkají, jedině až byste se stal šéfem vy. A konzolidovat tu stranu, která se rozpadá v podstatě. A za druhé, velmi rychle pomoci partě mladých kluků a holek, mladých tím nemyslím dvacátníky, mladších tedy, aby rychle dozráli do, řekl bych, fáze, kdy už člověk může ty klíče od budovy, bych tak řekl, odevzdat a dívat se a pomáhat jim nějakou radou prostě potom už jako na volnější noze. Tak takové dva motivy já bych měla žádný jiný. Říkám to všude nahlas. Bude-li potřeba, tak do toho, tak to půjdu. Už jsem mluvil asi dlouho, tak se omlouvám. Ne, to bylo v pořádku. Já jsem se právě na to chtěl zeptat, protože já jsem taky samozřejmě četl ten rozhovor panem Bubeníčkem i tu tvoji reakci a dokonce jsem tam taky přečetl, že pan Bubeníček řekl, že maximálně by udělal to, že by kryl záda on tobě. Ne, jo. To je hezký, když jeden druhému budeme krýt, tak to má být. Ano. A já jsem o tom chtěl mít hlavně proto, takže vidím jenom ten člověk, který se dostane do čela, tak musí nastavit opravdu úplně jiný, to kormidlo jiným směrem. Nejvíc lidem levicového smýšlení a členům KSČM, a to vím i od našich posluchačů, tak nejvíc jim vadí to v podstatě takové to podržtaškování Andreji Babiši. Ať udělá, co udělá, KSČM ho nikdy nepodrazí. Teď jsem to viděl a čekám, jak se zachovají přitom, a to je moje další otázka, přitom teďka brajglu, který tady rozpoutalo se kolem České televize a jejich činnosti, už jsem četl, že jak někteří poslanci ANO, tak většina poslanců ČSSD řekla, že tu zprávu České televize za rok 2017-18 schválí, ale zatím jsem nikde neslyšel a nečetl vyjádření Vojtěcha Filipa a KSČM. Já se tě ptám, jestli máš nějaké informace o tom, jak se ti naši nejvyšší představitelé ve sněmovně, jak se tváří na toto odhalení, které v podstatě prezentoval veřejnosti Jarda Foldyna. No,
To ticho, které zaznamenal i ty, skutečně vyvolává roztodivné asociace. My jsme zatím, my tím myslím naši stranu, respektive ty, kdo za ní potom tam hlasují, byli vůči vedení České televize vždycky povolní, až po takové detaily, že naše zástupkyně schvalovala i ty astronomické roční odměny pro generálního ředitele. No právě taky, ano. Což jako si myslím, že nám ubližuje velice při známém zaměření České televize. Někteří tvrdí, že se to všechno dělá proto, aby těch pár tváří našich bylo na obrazovce pečených, vařených a aby se k ním moderátoři chovali lépe než některým ministrům. Tak to nevím, já to nechci komentovat. Jak říkali Slováci, zvonku to tak vyzerá. Já si myslím, že pokud tady poslanci Komunistické strany Čech a Moravy nezaujmou jasné stanovisko, že ani náhodou, i kdyby měli zůstat v menšině, tak to důvěru v KSČM mezi širokou veřejností znovu, jen znovu a dál oslabí. Ano. Názor. To je jejich svatá povinnost říci ne a umět také vysvětlit nejenom z tribuny poslanecké sněmovny, ale v médiích a tak dále, co všechno je vede k takto kategorickému stanovisku. Pokud to neudělají, tak to straně ublíží. Ono, tam je i další věci, ale tady tohle to je nejvíc vidět a ty lidi to nejvíce vnímají, protože stanovisko třeba KSČM k Istanbulské úmluvě, to ti lidé tak, myslím, většinově, ne naši posluchači, ti to znají, ale myslím, veřejnost většinově, tak to tak nevnímá, když to problém s Českou televizí vnímá každý a vidí, co se tam dává, za prvé za pořady, a za druhé, kdo se tam nejvíce zve a tak dále. Mě by zajímalo, Pepo, jestli pak víš, který politik na České televizi byl teďka přes letní období nejčastějším hostem? No, nevylučuju, že to je některý z našich politiků, ale ne, tak asi Andrej Babiš tam byl nejčastějším hostem. Omyl. Prosím, omyl? Omyl, pan Pospíšil, předseda TOP 09, který tam byl ještě dokonce o mnohokrát častěji než pan Kalousek, ten je na druhém místě. No tak, to o něčem svědčí. TOP 09 se zmítá na pokraji volitelnosti, ale Česká televize prostě je taková, jaká je. A máš pravdu, já jsem žertoval, jsem věděl, že to není nikdo asi z našich. Domníval jsem se, že by to mohl být Andrej Babiš. Ne, právě. Vyvedl jsem mě z omylu. Tak, další věc, která mě zajímala a mě osobně strašně rozčilila. Já jsem v poslední době, v posledních dvou letech zjišťuju, že předseda ústavního soudu, pan Rychetský, naprosto nefiguruje jako absolutně nestranný soudce, ale z ústavního soudu se stává další mocenská veličina, protože obhajuje určitý směr politiky. Teď například odmítl zdanění církevních restitucí a znova podotýkám, mělo se zdaňovat až od roku 2021 a jenom ty peníze, které budou z těch 73 miliard, které ještě Česká republika vyplatí církvi, takže nikoli recipročně, ale až z těch, které od roku 2021 bude český stát vyplácet, tak by měly být zdaněny, tak jako je zdaněno všechno, co tady člověk vydělá v naší republice. Nejednalo se o moc peněz, jednalo se tak o moc peněz z hlediska rozpočtu, tak jednalo se asi o 380 milionů korun. Ale pan Rychetský to označil za neústavní a ústavní soud to odmítl. Jak se díváš na tento problém? A pak ještě mám jednu podotázku, ale poslechnu si odpověď nejdřív. Tak ústavní soud znovu předvedl, co je zač. To je mimořádně tendenční instituce, už po řadu let přeci. Ano. A také, když se člověk podívá zpětně na výběr nových ústavních soudců, tak tím senátem a tím sítem celým procházejí výlučně
stoupenci jaksi pražské kavárny a pravdolásky, která by ráda byla, jak si se povýšila na monarchii nebo na dynastii. Kdokoliv vybočující výrazněji z tohoto profilu, tak prostě nemá šanci. Viděli jsme to i na pokusech Miloše Zemana prosadit některé přijatelnější tváře a pokaždé narazili. To je, říkáš to správně, to je mocenská instituce, která vůbec si neřeší, co je nebo není ústavní, ale nachází rádoby právní kličky na podporu politiky, která je v příkrém rozporu se zájmy této země. Je to bohužel součást širšího celku a to je stav celé české justice. A včetně tedy státních zastupitelství. Ano. To, jaksi, že se u nás některé věci stíhají, i ty, které by už vzniká velký otazník, a některé naopak jaksi prokazatelně v řádu těžkých zločinů se nestíhají a chodí se jako kolem horké kaše, tak to zaznělo mnohokrát a bylo to ilustrováno konkrétními fakty. A já si myslím, že jeden takový fakt bije do očí a to je neskutečná jaksi blazeovaná nadutost pana Bakaly, který tady rozkradl prostě těma svýma šmé neuvěřitelné peníze. Všichni to vědí, je to doložené. Miliardy, miliardy. Tak desítky a stovky, prostě miliard. Už i Pirát v čele vyšetřovací komise parlamentní podal svědectví, po kterém by člověk očekával, že vyrazí nějaké policejní komando někam. A když ne to, takže okamžitě česká vláda požádá švýcarskou vládu, aby zablokovala účty Bakalovi a konala prostě na základě nějakých žádostí české justice. A všimni si, nic takového se neděje. Vůbec nic prostě. Ano. To je nějaké posvátná kráva ten člověk. Já si rozdal, já nevím, kde všude úplatky, nebo jak to všechno bylo. Takže já jsem velmi zvědav, jak dopadne ono šetření či vyšetřování těch postav, které prokazatelně Bakalovi pomohly k těmto děsivým švindlům, včetně bývalých ministrů a i předsedy hospodářské komory a tak dále. Jsem na to velmi zvědav, jestli to také bude zahráno někam do autu, anebo jestli konečně ruka zákona začne konat tak, jak by lidé očekávali. Takže problém ústavního soudu v té kauze není to zdaleka poprvé, co se zachová velmi tendenčně a takové ty iluze o panu Rychetském, že je to svatý muž, který jaksi je garantem nestrannosti práva, tak já ty iluze nemám už dlouho a po tom, co předvedl v poslední době, včetně toho, že se vyjadřoval dokonce prostě, že má být státní pohřeb Vlasty Chramostové a nikoli Karla Gotta, no, tak to už překročilo úplně všechny meze. No, už je směšný až tenhle ten člověk, ale je to vidět, jakým stavuje celá naše justice od těch nejnižších, a to ještě bych řekl, že na těch nejnižších okresních soudech, tak ta justice ještě pracuje tak, jak by měla. Ale čím je to vyšší instituce, tak tím víc je tam korupce, tím víc tam vládne ta justiční mafie a v podstatě to zaštiťuje všechno ústavní soud. Na jedné straně se podívej, za 7 milionů korun byl odsouzen, i když se bránil jako lev, David Rath na 7 let. Jo? Na druhou stranu Rittich, který byl napojen na politiky z Opencard, napadla Béma, o kterém nic není slyšet a přitom tam měl prsty von v tom, tak ten u soudu vyšel čistý jak lilium a nic se mu nestalo a jednalo se tam o řádově vyšší částky. Takže Rád byl v podstatě malá ryba, tak ten to odnese, jo? A tyhle ty velký kapři Rád nebo Janoušek, jak dlouho už je venku z toho vězení za úmyslné přejetí ženský, jo, no to je něco neskutečného. Pepo, myslíš si, že se ještě český občan někdy dožije v této zemi, že tady budou opravdu nezávislé, objektivní smlouvy neovládané tou justiční a policejně, já nevím jaký, a ekonomickou mafií? Já si připadám, jak v Chicagu ve 30. letech. Tak oba bychom si přáli, aby se to jednou stalo, ale oba víme,
že by se museli změnit základní podmínky a předpoklady toho, co nakonec spolu určuje i charakter justice. A já se obávám, že k tomu nedojde dřív, než tato země zažije sociálně, ekonomické a politické zemětřesení, které tu mlčící většinu najednou přivede do ulic. A pak bude velmi záležet na tom, zda se do čela té naštvané masy postaví vlastenci a lidé, kteří nemají špinavé ruce, kteří, věřím, jde o blaho této země, to zní možná nadneseně, ale a o dodržování elementárních zákonných a morálních norem, anebo jestli se to podaří znovu nějakým sičákům, kteří se v tu chvíli přestrojí, buchví za co, a lidi jim to zbaští. Ta křižovatka se blíží a konec konců dnešní politika opozičních stran by měla být velkou přípravou na toto rozcestí. Do té doby obávám se, Vladimíre, že se nic k lepšímu nepohne. To neznamená, že k tomu máme mlčet. Já si myslím, že tyto šílenosti patří k o něm bych indikátorům, které, nebo věcem, jevům, které lidem otevírají oči víc a víc. A kéž by se tak dělo ještě mnohem výraznější měrou. Vidíme to ale už i na náladě lidí, protože tady vidíme, že velká města jsou takové a taková úplně, řekl bych, státy ve státech, konkrétně Praha, a tam vyhráli Piráti, dostali se na vedení, máme tam primátora Piráta Satana Ryba, a najednou mi píšou lidi, tak já jsem volil Piráty s tím, že udělají pořádek a podívejte se, Praha je v podstatě neprůjezdná, denně kolabuje provoz a ještě nám chtějí zdražit, nebo zdražili nájmy a uvažují zdražit daně z nemovitostí. Už dneska, a to se dostal dopis od jedné posluchačky, už dneska ta paní posluchačka bydlí v 1 plus 1, Pepo, no. Má 12 000 důchod a 15 000 nájem. No, ano, to se urvalo úplně ze všech řetězů a těm lidem, těm, kdo nám vládnou, je to prostě jedno. Ono je to úplně jedno, oni žijí v úplně jiných podmínkách. A mě nedávno jeden docela moudrý muž vysvětlil, abych se nedělal důze, že kdokoliv, jistě, že budou nějaké výjimky, ale obecně kdokoliv z garnitury, která se vyšplhala do výšin před 30 lety a následkem toho, co se stalo před 30 lety, že by byl nějak použitelný při nápravě toho všeho, o čem mluvíš, ten rejstřík těch děsivých jevů by byl samozřejmě mnohem jaksi ještě širší a bohatší. A to proto, že ti lidé přišli k moci neuvěřitelně snadno, prostě protože se tady nevelmoci dohodli. Jak já říkám, byli ve správné době na správném místě. Měli žaludek na to, aby okamžitě otočili na obrtlíku a poplývali svoje vlastní mládí a byli u, řekl bych, na místech, kde když se privatizovalo a podobně, tak tam tekly neskutečné peníze úplně zadarmo do různých kapes. Hmm. Oni se nahrabali a teď tak nějak, jako už je to všechno víceméně jedno, jsou to elity bez zásluh, absolutně bez zásluh, oni nic nevytvořili. Tahle ta administrativně politická taková vrstva nemá jednu jedinou zásluhu o rozvoj této země. Ta pouze tu zemi rozkládala, rozfrcala. Přeci ten světový rekord, já nevím, jestli někde ještě ve světě bylo, ale u nás v dějinách každopádně ne, že jsme tu měli majetek národní v hodnotě, která kdyby se prodával poctivě, tak by každý jednotlivý český občan, včetně babiček nad hrobem a malých dětí včera narozených v porodnici, dostal několik milionů tehdejších korun na prahu 90. let, kdy a zkusím představit, ještě by byl zachován 4% úrok tehdejší státní spořitelně, bez nezdaněný. Představ si, že by si ty a tvá milá Soňa, že byste dostali, já si vymýšlím, 8 milionů korun a dali byste si na 4% úrok do banky, tak pokud mě kalkulačka hlavě nezrazuje, tak byste dostali 320 tisíc korun jenom úrok. Ano, ano, ano. No, tak byste se odstěhovali do nějakého domku a nemuseli byste dělat už vůbec nic. A ona, ta privatizace, skončila čistým mínusem. Čistým mínusem. Takže to rozkradla. Jo, prostě my platíme ještě dluhy, ano, které z toho jako vznikly.
To je přeci takový skandál, který jako jednou historici, až nebudou poznamenáni dnešní malí, která je pěstována v lidech, až se na to podívají z tačí perspektivy, tak se zděsí a říká, to se nikdy předtím nestalo a už nikdy stát nemůže. No a toto je vládnoucí vrstva. Koho to tam přitahuje nejvíc? No vyslovené psychopaty. Tam je mimořádně vysoké procento psychopatů. A psychopat je přeci člověk, který své okolí považuje za nástroj. On nás nepovažuje za lidi. On nás považuje za inventář. Z jehož pomocí on nějak dosahuje svých sobeckých cílů a je mu úplně jedno, za jakou cenu. A dneska to všechno přerůstá do vyslovených hrozeb našeho elementárního přežití. Vezmi si situaci kolem těch strašlivých úderů našemu přírodnímu prostředí. Si tu kůrovcovou kalamitu, která byla zcela puštěna, jaksi, aniž by se proti jakkoliv bojovalo. A jediné, o čem se žvaní neustále, je, jestli dostane někdo nějakou podporu, když zasadí nový stromek. A jinak se veřejně řeklo, že ten les prostě bude obětován. To by si nedovolil hajnej za Marie Terezie. Vyletěl by za, kdyby mu na to přišli, na jednu tisícinu toho, co dělají tyhle dnešní naši fosti hlavní, tak by letěl, aby v životě nedostal u státu práci. A oni to říkají veřejně, že to nechají sežrat tím kůrovcem. No, vezmi si to plundrování české půdy těmi biopalivy fakticky. Vezmi si to zoufalství kolem vodohospodářské politiky, to děsivě nízkou potravinovou soběstačnost a to všechno má, jak se dneska modně říká, synergie. To se navzájem potenciuje, navzájem se to podporuje, takže nás čeká během velmi krátké doby celá řada problémů, oni lidé nemají ani tušení. No a přesto se na to tak kouká, psychopati sedějí a dávají tomu zelenou a ještě si přivydělávají mnozí jako tím, že co mohlo být, když stojí dřevo 600 korun a stalo nedávno přes 2000, tak ten zisk těch, kvůli komu se to dělá, je mamutí. No, si pustí nějakou pětku někde za to, že jim to někdo takhle dovolil. A tak dále, a tak dále. Ale ono to bude mít ty výsledky a to si právě lidi neuvědomují. Už dneska lidi nadávají, že je velmi drahá voda. Vodeď by nebyla, protože jsme prodali naši vodu, protože to je národní bohatství, tak jsme ji, my nekupujeme vodu ze zahraničí, ta vyvírá tady od nás. A my jsme ji prodali Francouzům na x let. Francouzi si nechali jenom tu vodu. Všechny potrubí, to znamená jak kanalizaci, tak vodovodní řady, ty si nevzali, to stojí peníze, to nechali na obcích a na státu. Oni prodávají čistě ze ziskem jenom tu vodu a dodávají do toho velmi málo peněz. A lidi nadávají, že to je drahý, ale oni si neuvědomujou, že tohleto klimatologické šílenství je tady, Pepo, za jedním účelem. Ta voda se může totiž zdražit trojnásobně, čtyřnásobně. Podobně jako elektřina, přesně tak. Elektřina, to šílenství v sousední Spolkové republice Německo, přechod na alternativní zdroje, takzvaně obnovitelné, za každou cenu. Tak my jsme kolonie, naše elektrárny budou tímto zálohou při těch velkých výkyvech, které, když si přestane foukat nebo přestane svítit slunce a tak dále. To všechno bude prodražovat naše udržování našich přenosových sítí a podobně. Ale hlavně, vzpomínáš si, když se dostával Temelín, tak se říkalo, že ta elektřina bude jako za korunu a tak dále. Říkal prezident Zeman. Ona už daleka teď není za korunu a až stoupne podíl těch obnovitelných zdrojů, kde, jak víme, se to musí dotovat, tak já jsem zaznamenal, že v Německu se počítá s tím, že elektřina bude stát někde v řádu přepočtu 10 korun a možná i víc, poměrně brzy. A co udělají ti naši chlapci? No oni to přeci pak vemou přes burzu. Přes burzu řeknou, že no, když můžu na Německu prodávat za takový, tak samozřejmě Čechům jídám taky. No. Ale už je burza nezajímá, já ti uvedu jiný příklad. Burza je nezajímá v jiný případě. Víš, kolik stojí zajet si na počítači, na internetu, na německou plodinovou burzu a podívej se, kolik je dneska burzovní cena brambor v Německu. To bys neuhádl. Ne, určitě ne, já tam nechodím nikdy. Necelých 5 korun za kilo v Německu. Německu. Cena. Německu. A se svými platy. Tak. Tak samozřejmě, že v malou obchodě to nestojí 5 korun, ale velkou obchodní cena, ano.
kde rozumíš, čemu mířím, jo? My jsme odíráni úplně ze všech stran a parta vydřiduchů a všelijakých jakých kolaborantských vykuků, který sami nic pořádně neumějí, no tak tomu otvírá dveře a je odměnou za to držena v nějakých dobře placených funkcích a možná někde ještě dostává nějaké přilepšení, prostě, které skrývá před námi, před všemi logicky. To je naprosto slepá ulice. Yeah. Tady se musí dát dohromady vlastenecká protikolaborantská fronta či blok, partají, hnutí, všelijakých asociací a spolků a podobně a začít táhnout za jeden pro vás, protože jí klíčová dělící čára tady je mezi těmi, kdo chtějí ubránit národní zájem a rozvoj země a kolaborantskou vrstvou, která těží prostě z parazitismu ciziny na náš úkor. Je nejvyšší čas tím něco udělat. Je opravdu nejvyšší čas tím něco udělat, nehledě na to, že Evropská unie, která je řízena taky těmi globalisty a takovou globální mocí, tak ti přitahují ty šrouby neuvěřitelně rychlým způsobem. Oni to dělali už od 60. let, ale teďka zřejmě se rozhodli, že už nastala ta pravá chvíle, takže to přitahování jde do neskutečných rozměrů. Prosím, na závěr naší první hodinky, pak si ještě budeme o tom popovídat, ale o jiných problémech, ale to se chci teď zeptat. Umíš si, Pepo, představit, že by se tady schválila Istanbulská smlouva, když politici díky aktivistům a díky práci Jirky Kobzy v Evropské radě už vědí tu strašlivou důvodovou zprávu, která jasně ukazuje manuál, jak na nás a jak nás zničit. Myslíš si, že se o tom má hlasovat, že se v poslanecké sněmovně najde dostatek poslanců, podobně jako to se to stalo na Slovensku, který tuhle tu Istanbulskou úmluvu vyhodili z okna a nevschválili ji, a že je budeme opakovat, teda následovat Slováky, anebo to ti kolaboranti schválí a totálně zničí tenhle stát? Tak já, kdybych si byl jistý, že bude uhájen národní zájem, tak bych se rozesmál širokým úsměvem. Jistý si tím vůbec nejsem a mám proto docela dva čerstvé jaksi příklady. Ten první spočívá v tom, jak se hlasovalo o onom institutu takzvaného strpění. No to je taky něco strašného, ano. Tak to, když se podíváš na to, jak kdo hlasoval, tak to ti naskočí husí kůže na zádech. A já říkám to nerad, ale jsem zděšen i z toho, jak rozporuplně hlasoval náš poslanecký klub. Ano. Náš poslanecký klub. To opravdu mě vyděsilo. No a druhým příkladem je to, co se stalo v Senátu, když přijal rezoluci, usnesení, kterým úplně vyvinil všechny ty instituce a představitele, mající na svědomí tu děsivou kůrovcovou kalamitu. To usnesení říká, že nebylo shledáno, že by někdo měl jaksi nějakou vinu na tom, takže prostě příroda nám vládne, kůrovec je chytřejší a mocnější než my všichni, ku podivu v 21. století. Tak jestli legislativa je schopna takovýchto šíleností, zřejmě tam někdo lobuje a možná, že ne zadarmo a tak dále, určitě ne. Tak já bych, Vladimíre, než to usnesení bude nějaké přijato, tak bych takovým optimistou nebyl, tím spíš, že vím, že i mezi některými levicovými politiky, alespoň podle názvu, se Istanbulská smlouva vynáší do nebes jako nějaká... No, já právě nejsem vůbec optimista, já říkám, že bych chtěl být optimista, abychom to odmítli no, jako Slováci, ale že mám obavy. Já jenom říkám, že mě děsí, jak může někdo i zleva pouštovat takové nesmysly, jako že Istanbulská smlouva je jakýsi štít, ano. Chrání ženy před násilím. To je tak neuvěřitelně hloupá demagogie, že se divím, že ty lidé by měli odevzdat vysokoškolské diplomy a maturitní vysvědčení a odejít někam zametat ulice, prostě jestli takové blbosti jsou schopni říkat nahlas.
Tak budeme si o tom ještě popovídat. Já bych se chtěl vrátit k tomu, jsme se k tomu nedostali, k tomu kůrovcovi, ale teď si podáme do 8:45 přestávku, abychom si odpočali. A za chvíli na 9 si zase zavolám. Zůstaň prosím připojený a já si tě jenom tady stiším. A vážení přátelé, vy po přestávce budete panu Josefu Skálovi moc i volat do vysílání na známý telefon studia Beta 731 720 756 a nebo psát SMSky a my si teď pustíme pár těch písniček. Máme po přestávce a já volám pana Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře, ano. Tak ještě jednou vítej u nás ve studiu a než dám prostor vám, vážení posluchači, bych rád probral ještě ony zmiňované kůrovce. Já jsem tady měl už dvakrát pana inženýra Simona a bavili jsme se o té kalamitě, je to něco příšerného, jde to do bilionů škody a hrozí, že přijdeme opravdu o lesy. Ale ty jsi říkal, že nikdo nebyl potrestaný. Pamatuješ přeci za Prusíka, jak on řval a podporoval ty hnutí Greenpeace, nebo já nevím, jak se další ty ekoteroristé jmenovali, kteří se tam v té Šumavě, která byla první napadená kůrovcem, přivazovali ke stromům, aby nebyly káceny. Není tady ten, který by to byl tím původním viníkem, nehledě na to, že zanedbali správa Šumavského národního parku, všechna polesí, protože se úplně rezignovalo na lapáky, lapače. Tak nevidíš tady ten prapůvod té příšerné katastrofě? Tak samozřejmě pan tehdejší ministr Bursík dokonce někde měl pronést památnou větu, že kůrovec je můj přítel. Ano, ano. To už je na hranici, jaksi kdy už by měli nastoupit štáby s svěracími kazajkami a nějak zakročit, protože bohužel tehdy nezakročili a tady máme výsledek. A takhle já myslím, že v civilizovaném státě by ti státní zástupci, kteří nechají pokřikovat náměstí o tom, že snad jim paní Marie Benešová chce nějak ublížit, tak by nastoupili, no a prošli by si celou tu časovou řadu a konkrétní odpovědnost konkrétních státních činitelů, včetně pochopitelně ředitelů podniku Lesy České republiky, který je státním podnikem, no a museli by vyvodit nějaké závěry. Ta škoda je skutečně gigantická, zdaleka nekončí, inženýr Simon je špičkový odborník, já jeho argumentaci rád využívám. A on se liší ještě tím, že od řady jiných, že to, co on říká, to samozřejmě vědí i mnozí jiní. Ale oni se bojí to říct si nahlas. A inženýr Simon, tu kuráž mám, je to, připustme, že má jednu, ne snad polehčující okolnost, se používá v jiné souvislosti, ale ten fakt, že už překročil 70 a jak si je nezávislý finančně na těch gangsterech různých, tak prostě může o to svobodněji se vyjadřovat nějak. Ale je to prostě děs a Bursík je nepochybně jedním z těch, kdo musí být volání k odpovědnosti v civilizovaném státě. A pokud nebudou takový lidé volání k odpovědnosti, no tak se příště dočkáme, já nevím čeho. Prostě. To je naprosté selhání státní moci. Absolutní selhání, které by v životě ani za Marie Terezie se nestalo z jedné setiny. Tak to, ano, přesně tak. Souhlasím. A k tomu se váže hned první dotaz, tady SMS-kou. Přečtu. Zdravím oba pány a chci se zeptat pana Skály, jestli stát změnil přístup ke kůrovcové kalamitě a jestli vidí jako reálné zastavení a zvrácení této tragédie, že je příčina jinde, než se nám snaží mainstream předkládat, začneme konečně naslouchat skutečným odborníkům. Krásný večer přeje Pavla z Jihlavy. Paní Pavla má svatou pravdu, já myslím, že ona si vlastně začala odpovídat sama, odpovídat správně. Boj s kůrovcem je přeci otázka, která je dávno technicky nebo věcně zvládnuta. Pokud se uplatňují elementární normy, které jsou mimochodem obsaženy v zákoně, a to právě inženýr Simon umí velmi dobře zdůvodnit. První podmínkou je, že jakmile někde se objeví jeden, dva stromy, kde ten kůrovec řádí, tak musí být okamžitě to ohnisko zlikvidováno. A ne, aby se to nechalo rozrůst a dělala se výběrová řízení a
a já nevím co. To se u nás děje. Dělá se to proto, aby si vydělali nějaké soukromé subjekty. Dřív to bylo přeci tak, že každý lesní závod měl nějakého šéfa a respektive ten dozor státní měl nějakého šéfa a ten musel zajistit permanentní monitoring, řečeno módním jazykem, toho lesa. Ne, že bude objíždět autem a dívat se z dálky. Musel jí prostě ten les procházet. Jakmile zjistil, že někde ta nákaza je, tak druhý den nastoupili chlapi s pilama a zlikvidovali to. Dneska ti lidé, ti hajní, žádné takové zázemí nemají a musí a mají mnohem větší revíry. Takže nestačí ani pořádně procházet, pak teda musí udělat to výběrové řízení, no a to trvá, že a než to tak, tak to se celé prostě zničí. Plus ten zločinné spolčení, které spustošilo Šumavu a odtud se to potom valilo dál, tak to opravdu je to přeci jen trestní zákonník. No, to je možné prostě takhle. Já nesem nezadal, abych odpověděl paní Pavle, já jsem žádný opravdu rázný krok k tomu, aby se napravilo to zoufalství, které řádí v dané sféře. Já jsem ho nezaznamenal. Ty úvahy o tom, ne, že někdo dostane přidáno tak trošku nasazenice, anebo že povinná doba zalesnění nebude 2 roky, ale 5 a možná snad někde dokonce i 10 let od mýtní těžby kůrovcem sežraného lesa, tak to je takové, to neřeší příčinu. To je zhruba stejně hloupé, jako když někdo, jako když Evropská unie řeší migrační prostě tsunami. To je zhruba stejně chytré nebo hloupé. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Lubor Pešek z Brna. Já se moc omlouvám. Nebudu mít na vás asi dotaz, ale minimálně budu chtít znát i vaše vyjádření. Pane Kapale, já jsem vám dneska posílal e-mail a nemluvil bych o tom, kdyby to nebylo docela urgentní. Jedná se o to, že Lesy České republiky, právě proto se to dostalo k tématu, Lesy České republiky letos, teďka tuto sobotu, už za 2 dny, rozjíždí nový projekt, zkouší to. Rádi byste udělali případně i tradici, ale uvidí, jak to bude letošní rok. Rozjíždí projekt výsadby nové, nebo jak mi říkají, stromy, nebo zalesnění, nebo nový les, nové generace, nebo tak nějak. Já jsem vám posílal mail, kde je i odkaz a tam je tam i popsané na jejich stránkách, o co se vlastně jedná. A v podstatě ve zkratce jde o to, každý tam může přijít na vybraná místa po celé České republice, vždycky je to jedno místo v jednom kraji. A každý vlastně, říkám, kdokoliv dojde, dostane nějaké sazeničky a zasadí 2 až 5 stromků a jde domů. Takže jenom chci hlavně, aby se tady, nebo vás chci poprosit, abyste o tomto projektu, když tak řekl, třeba ještě zítra, aby tam přišlo pokud možno co nejvíc lidí, protože na rozdíl od té sfanatizované Gréty a těch debilů, s prominutím, tak tady toto už nejsou, toto není kecání, ale toto jsou činy. Takže jenom o toto chci informovat jak o naší rodinu Svobodného rádia, tak chci znát i pochopitelně vaše vyjádření k tomu a poprosit vás, pane Kapale, jestli byste třeba ještě zítra o tom neudělal nějakou propagandu. Posílal jsem vám informace na mail, tak kdybyste si na to našel čas. Já se na to děkuji, podívám, ano. Rádiu. Naschledanou. Naschledanou. Tak Pepo, prosím. Mluvili krátce. Tak posluchač je nepochybně veden ušlechtilým úmyslem a každý, kdo může přijít a vzít 5 sazenic a někde je vysadit, tak klobouk dolů, to je v pořádku. Ale my přeci všichni, věřím, že i včetně posluchače víme, že to samo o sobě ten problém vyřeší asi tak z 1 000. Ten masakr je nepoměrně větší a i kdybychom všichni všeho nechali a každý vzal 5 sazenic a někam šli, tak se to stejně nevyřeší. To se musí řešit úplně jinak. Především zastavit tu kalamitu. A to je možné zastavit. Na to existují chemikálie, ty jsi hovořil o lapačích správně. To je dávno technicky zvládnutá věc a to se neděje dodnes. Ne, neděje. Dohánět to 5 sazeničkami je to ušlechtilé, ale bohužel to podstatu věci nezmění. Navíc ty sazenice vylistou za 100 let, když to ty stromy se dají zachránit teď. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Kostka Vladimír, Praha. Zdravím. Slyšíme se? Ano, slyšíme se, povídejte. Mám pro vás 2 informace a 1 otázku pro pana doktora. Já jsem si zkusil, vy jste mě inspiroval najít si jako Pražáka, jak vypadá situace s daní z nemovitosti, tak ta už je zvednutá na 2násobek. My jako vlastníci budeme platit 2násobek od příštího roku.
A taky jsem si, takže jste měl pravdu, jo, s tím Hřibem, že to tam prostě oni o tom uvažovali, už to schválili. A co se týče, mě zaujala ta statistika, protože jako student sociologie absolvent prostě to miluju a udělal jsem si statistiku pořadu Interview 24, to je takový rozhovor půlhodinový, který je na České televizi. A sadím se, že neuhodnete ani jeden, která politická strana tam měla nejvíc zástupců během července a srpna. Byla to ČSSD, která tam měla 5 politiků a na druhém místě až bylo ANO se 3. A zkusil jsem tu analýzu udělat ještě dál a spočítal jsem, že potom od září do srpna je to podobné. Zase vyhrála ČSSD a na druhém místě bylo ANO. Zase s rozdílem 2-3 hostů. To jenom pro představu, je to dost zvláštní, že ČSSD, která je tak miniaturní stranou, má nejvíc hostů v Interview 24. Jo? Ano, protože prosazuje správnou politiku. Tak to je jenom pro představu, že v tomhletom pořadu konkrétně, v tom létě to bylo, ČSSD vyhrála stejně tak od září až do října. A ten Pospíšil, ten tam byl jenom jednou v roce 2019, 3.6. Ne, pane, statistiku, kterou jsem dostal, to bylo ve všech pořadech České televize, ve všech, úplně ve všech. A tam byl nejvíckrát Pospíšil. Jo, takže i další diskuze a další prostě. Ano, ve všech pořadech České televize a na všech kanálech České televize. Bezva. Takže teď k té otázce pro pana Skálu. Zajímalo by mě, jestli existuje nějaké globální levicové téma v dnešní době, postmoderní době, kdy se průmysl stěhuje, nebo pracovní síla z průmyslu se stěhuje do služeb, společnost je velmi digitalizována. Jestli existuje globální levicové téma, o kterém si myslí pan doktor, že je schopný oslovit voliče, a řeknu to nadneseně, doslova po celém světě. To je těžká otázka. Tak děkuji a budu poslouchat. Ano, prosím. Děkuji panu posluchači Kostkovi, bych podepsal to, co říkal předtím. Jedno takové téma, je jich víc samozřejmě, ale já vám řeknu jedno, které nepochybně není jenom levicové, ale levice musí být jeho nejradikálnější, řekl bych, heroldem a bardem. Nikdo dneska nechce světovou válku. Ani americký deep state přeci neuvažuje o svojí vlastní sebevraždě. Byť nějací magoři, kteří si myslí, že by to někde přežili a že by porazili to Rusko a Čínu tak rychle, že by ani nedošlo k odvetě, možná jsou. Potíž je v tom, jak se urvali ze řetězu dva procesy. První je umělá inteligence ve zbraňových systémech, která se může vymknout kontrole, ale ještě víc se může vymknout kontrole taková válečnická propaganda, respektive takové vytváření takzvaných obrazů nepřítele, jejich cílem není válka sama o sobě, ale kapitulace druhé strany ve finále. Cílem celého toho obklíčování Ruska jaksi ideálním modelem nebo i Číny je, že bude nakonec Majdan jaksi na Rudém náměstí a v centru Pekingu. Nicméně ta válečnická propaganda, hecující různými horory do temných vášní a tak dále, je svým způsobem ještě nebezpečnější než ty čipové mozky moderních zbraňových systémů. Když se podobně vyvíjelo, a zdaleka ne tak brutálně, polemika mezi mocnostmi na prahu první světové války, tak ani Franz Josef, ani Wilhelm německý a další, ani ruský car a britský premiér v tu chvíli nechtěli jaksi válku za každou cenu. Hlavně se jim to vymklo z rukou. Pak ta válka najednou nastala. A já si myslím, že toto je téma číslo jedna. Tvrdě čelit té neskutečné demagogii, která v podstatě hrozí, že povede k tomu, čemu se říká casus belli. Ale těch témat je samozřejmě mnohem víc. A můžu někdy s panem posluchačem Kostkou se o tom popovídat. Asi nemám právo jaksi blokovat čas dlouhým výkladem. Byla by to zajímavá diskuze, ale trvala by dlouho. Můžeme to udělat někdy. Tady dám další otázku. Dobrý večer, pánové. Jak to bylo tenkrát s nedostatkem toaletního papíru a dalších důležitých věcí v obchodech? Díky, Michal z Brna. Tak toaletní papír, jeho dočasný nedostatek,
měl docela konkrétní příčinu, a sice, že vyhořela největší naše papírna. A v tu chvíli prostě byl deficit, a než se to dohnalo z nějakých zahraničních dodávek, ta chvíli opravdu byl nedostatek, byl deficit. Já tě doplním, já jsem si tím zabýval, ta papírna byla ve Věřní a její produkce pokrývala československý trh ze 75%. Ano. A když vyhořela totálně, no tak samozřejmě ty dodávky byly o 75% okamžitě kratší, ale nastával další fenomén, a to panika, takže třeba moje maminka, dnes už je tedy nebožka dlouho, tak ta si v tu chvíli po různých obchodech, po dvou, po třech balíčcích nakoupila toaletního papíru, který potom využívala asi 2 roky. A to byl ten druhý extrém. Tak to bývá, když nastane panika, máš naprostou pravdu, Vladimíre. Já nebudu popírat, že byly úzké profily, abych tak řekl, na malobchodním trhu i někdy v jiném zboží. Zdaleka ne v té míře, jak se to dneska popisuje. Mimochodem, statistika, ne náhodou, statistické údaje z období do roku 90-92 jsou bedlivě utajovány, protože by, pokud by byly zveřejněny, tak by lidé nestačili žasnout. Uvedu to teď malinko odbočím, ale to je také docela zajímavé. Nedávno s velkým rachotem mainstreamové média oslavovala fakt, že už sníme dokonce 79 kg masa na hlavu. Jako by to byl nějaký rekord českých dějin. No ale my jsme už v 80. letech, v jejich druhé polovině, pokud je o spotřebu masa na hlavu, naráželi na hranici 100 kg. 100 kg. To je věc, která je největším státním tajemstvím dneska, protože všichni ti, kdo vykladli, jak se máme dobře a jak jsme překonali všechny rekordy, by se museli červenat. Byly úzké profily, nebudu popírat. Byly samozřejmě o to víc. Ale jakým způsobem se dělali? Tak já teďka řeknu, Pepo, jakým způsobem se dělali úzké profily. Já jsem od roku 77 do roku 90 jezdil nákladním autem u domácích potřeb. Velmi nedostatkové zboží tenkrát byly východoněmecké kamna na plyn, vavky. Všichni to znají. Vavky byly trvalý nedostatek. Já jsem jezdil ve skladě, kde se skladovala tyto komodity nebo tato komodita. A teď si představ, že nám z NDR přijelo několik vagónů, bylo jich asi 8 nebo 10. A my jsme ty vavky, abychom je neměli na skladě, tak jsme, já jako řidič jsem musel poslouchat, tak jsme je vozili na ohromnou loď do Mělnického přístavu. Ale na skladě se nechali pouze jenom pár kousků. A tím pádem se stalo, že vedoucí dostávali od zákazníků 500, aby dostali vavky, a ten vedoucí musel zase platit nějaký všimný těm skladům. Takhle se dělal uměle se dělal nedostatek. A já jsem tam u toho byl, to samé bylo s litinovými vanami. A nebo s tehdy velmi módními kombizáchody. To se na ty obchody dováželo v malém množství, aby byl uměle vytvořen nedostatek a sklady byly plný, aby ti lidé z toho obchodu při svých nízkých platech si něco přivydělávali na těch bakšiších. Já jsem tam jezdil tím nákladňákem, já to vozil, já to zažil. Takže, a dokonce odříkám od 77. až do 90. roku. Takže vím, jak to tam chodilo s tím nedostatkovým zbožím. A nebo barevné televize, to tež. Takže asi tak. Vladimír, já jsem moc rád, že jsi to řekl ty. Kdo se netají, že si jeden čas byl prostě disident v podstatě a spjat s chartou 77 a podobně. Kdybych to řekl já od začátku, tak by tomu lidé možná tolik nevěřili. Já ti chci dát plně za pravdu, tehdejší systém si neuměl došlápnout na šedou ekonomiku, ano, která mu způsobovala neuvěřitelnou diskreditaci mnohdy. A já teď překročím Rubikon a snad to nikdo nevezme jako neskromnost. My mladší generace tehdejších komunistických funkcionářů, a nejenom my, ale napříč tou stranou to šlo dost, jsme se pokusili vyvinout na to, aby se do toho praštilo. Aby tahle ta chátra, která nás neuvěřitelně diskreditovala, sama se velmi obohacovala, aby dostala přes prsty. Dokonce byly konkrétní plány typu, že chlapi, já nevím, z Ostravy, no, jak si u nich by bylo spolehnutí, dělníci a další,
tak jednou takhle v 6 ráno dorazí do Prahy, aby tady neměli žádný kamarády, a v 6 ráno zabušejí na vrata řeznictví a rostodivných jiných podniků a restaurací a nechají si předložit účetní knihy a fyzický stav skladu. A v tu chvíli by bylo veselo. To se nikdy neprosadilo a říkám to nerad, ale určitá část tehdejšího politického a státního vedení do toho zaživýho boha nechtěla jít a obávala se, že v tu chvíli by někde, já nevím, svobodná Evropa křičela, že porušujeme lidská práva. My jsme říkali, ne, nás diskredituje právě to, že tohle neuděláme. Protože mladý inženýr, který stál u lísovacího prchna a měl kvalifikaci a snažil se něco vykonat v oboru, tak bral naprosto nepatrný zlomek peněz, které si viděl, že jaký šejdi z tohoto typu. A ti lidé to o sobě věděli a nás to strašlivě kompromitovalo. Takže jsem rád, že jsi to řekl ty, to se nepodařilo a až jednou bude spravedlivější společnost této zemi znovu, tak to je věc, na kterou si musíme posvítit velice, velice přesně a energicky. Tak já, o mě se říká, že já jsem byl za minulého režimu disident, právě protože jsem na toto upozorňoval na hlas, co se těm papalášům z komunistické strany nelíbilo. A to je jedna věc. A jsem disidentem v podstatě podle slov Jirky Kobzy i teď, jako všichni vlastenci. A přitom ale já říkám pořád jedno. Já už to říkám od 68. roku, když jsem začal se zabývat politikou. Já chci, aby se v České republice, tehdy v Československu, žilo slušně, bez korupce, bez politických procesů, bez nějakého nátlaku na lidi, a aby bylo všechno tak, jak má být, to znamená ve všech sférách občanského života, ale i státní správy. Tenkrát to nebylo, teď to není taky. Je to totéž, jenomže se otočily barvy. Z rudé se stala, řekněme, modrá. Ale je to totéž a proto tedy s tím nemohu souhlasit ani tehdy, ani teď. Možná by si Vladimíre podepsal, že dneska i ty rozměry jsou nepoměrně větší. Ano, podepsal. Ano, podepsal. Je to pravda. Já ještě jednu velkou maličkost. Já jsem byl požádán, já jsem byl spolu zakladatelem Občanského fóra a byl jsem požádán, abych ve svém rodném městě zaprvé napsal článek do tamtních novin, mé vzpomínky na 17. listopad, a abych vystoupil s nějakým takovým vzpomínkovým projevem na tribuně k 30. výročí 17. listopadu. A já jsem to odmítl, protože jak ten šéfredaktor těch městských listů mi napsal, že se to jedná o pomínkové odpovědi a vzpomínkové otázky, nikoli o politice současnosti, tak mi starosta tehdejší, teda současný, říkal, že i na té tribuně se nebude mít o politice. Takže jsem se s obou těchto akcí omluvil, protože když nesmím říkat o současné politice to, co mě trápí, tak jsem na tom stejně tak, jak jsem nesměl říkat a psát před rokem 89. A jestli jsem byl třikrát, čtyřikrát zadržen v roce před rokem 89, tak po 90. roce jsem byl zadržen 6krát. Pro to, co jsem říkal a psal. Takže já jsem takový věčný rebel a věčný disident a přitom já chci jenom jednu věc. Aby se žilo tehdy i teď normálně, slušně, v normálním, civilizovaném a slušném státu. A to nežijeme. Ani tehdy, ani teď. To chceme podepsat doma, Vladimíre. Musíme proto udělat maximum a tvoje rádio k tomu velmi významně přispívá. Za což chci i takto v průběhu pořadu poděkovat. Tak já se omlouvám, ale já jsem to musel říct, když ta otázka tady byla. Vážený pane Vladimíre a pane Skálo, tak jak jste říkal, že je bezpečno na Krymu, tak jsem se cítila v Maďarsku, kde jsem byla 2 roky po sobě na dovolené. Nikde žádný černoch ani muslim, což se o České republice říci nedá, píše paní Marie. No tak i proto je pan Viktor Orbán terčem tak všelijakých jaksi ataků a insinuací a podobně. On dokázal svoji zemi uchránit před chaosem, který velmi hrozil. I tím si získal popularitu mezi lidmi. Mě může mrzet, že to je muž, který světonázorově stojí na docela odlišné pozici než třeba já, ale já prostě jeho zásluhy tohoto typu popírat nehodlám, stejně jako nehodlám popírat to, že dokázal přistříhnout křídla
parazitům z bank a všelijakých nadnárodních korporací, které vnucovaly Maďarům předražené služby a předražené komodity. Tomu bude přičteno vždycky k dobru a paradox dnešní doby spočívá v tom, že nakonec budeme hledat spojence proti nátlaku vnějšímu a drancování ze zahraničí napříč spektrem od Orbány ke Skálovi a od Skály k Orbánovi. A já si přitom Viktora Orbána pamatuji jako mladého chlapa, on je mladší než já, když jsem býval šéfem světového studentské organizace, tak on ten svůj Fidesz založil jako studentský svaz. A já ho pamatuji, když velmi polemicky a bojovně vystupoval na akcích v Budapešti, kde se prostě střetával s lidmi jako my. A vzpomínám na to s úsměvem. Tehdy jsme byli protivníky názorovými a dneska já za jeho věcí schvaluji a jsem rád, že si zachoval páteř a vůli se tomu vnějšímu nátlaku jaksi nepodat. Je to tak, přesně. Například vyhnal ze své země Mezinárodní měnový fond a banku pro rozvoj a udržitelnost rozvoje, nebo jak se to jmenuje? Pro obnovu a rozvoj. Evropskou banku. A s tím, že udělal opět svébytnou, svéprávnou a čistě národní banku Maďarska. Což my o naší bance říct nemůžeme. Tak a teď to se otázka opravdu do pranice. Dobrý večer, chci se zeptat, co vedle šíleného hospodaře ČT říkáte na nenasytného molocha Českou poštu, když už i trpaslíci proti ní ukazují, že to jde za polovinu i méně, bez dotací a podobně, a také na České dráhy, které nás masírují bombastickou reklamou za miliony a kromě pár moderních souprav jezdí vagony z odkazu minulého režimu ze 60. let, rozpadající se bez údržby. Za 3 roky jsem měl jen 2x bez zpoždění z Budějovic do Prahy se po 20... Jo, a bez zpoždění. A z Budějovic do Prahy se po 21. hodině už železnicí nejde dostat do Prahy vůbec. Díky, Jirka z Pardubic. Tak. No, tak to bych podepsal, byť já třeba pokud jde o ty dráhy, tak já jezdím trasy často Plzeň, Brno, Ostrava, Olomouc a tam ten servis je podstatně lepší, to nebudu to popírat, ale celkově souhlasím s tím, že jaksi jsou to státní podniky a je to neuvěřitelný pašalík pro pár šéfů, kteří sedí v čele, čte ty jejich výplaty a všelijaké bonusy a podobně. Tak nevím, za co ty peníze berou, i zlaté padáky, když odcházejí. A když si promluvíte s řadovými listonožkami, velmi často jsou to ženy, tak oni pracují často na samé hranici fyzických sil. Lidé si neuvědomují dvě věci, třeba to, že v Praze, já jsem tady s těma našimi listonožkama několikrát hovořil, v Praze dodnes řada domů, které nemají výtah, ale jejich povinností je vyběhnout, jednali se o doporučenou poštu nebo balíček, vyběhnout až do 4. patra. Páté už, pokud je 5. patro a není tam výtah, tak tu povinnost nemají. Oni si zabíhají velice, ty náklady, které sebou tahají, jsou velké a na venkově. Oni musí obsáhnout často mimořádně velký rajon a k poště, která byla dřív, jim přibyla spousta těch reklamních ptákovin, které stejně většina lidí vyhodí. Takže oni sebou tahají vlastně velké náklady a výplaty, které berou, jsou za tu práci opravdu groteskní. Takže to bych podepsal a tyto podniky by měly být vzorem pravého opaku. To znamená, že skvělý servis a důstojná životní úroveň i pracovní podmínky jejich zaměstnanců, a to se bohužel říci nedá. Mě teda zaráží za prvé, že Česká pošta opět dostala dotaci asi 7 miliard, protože aby se pokryla ztráta, jak jsem viděl teďka nedávno, jsem někde četl. České dráhy jsou dotovány státem ze státního rozpočtu pravidelně a přesně tak, jak ředitel České pošty nebo generální manažer, nebo jak se teďka říkají, tak Českých drah berou opravdu milionové platy a všelijaké možné pašalíky mají a prebendy z toho. A na druhou stranu podívejme se, kolik tratí se rušilo před rokem 90
byl v každé, jel zaprvé vlak, kde byly koleje, tak jezdili, pak se ty koleje dokonce vytrhávaly, rušily, ale tam, kde nebyly koleje, tak tam jezdili autobusy. A máte pravdu, Jirko z Pardubic, nejenom z velkého města, ale z malých obcí, tady třeba je na Kladensku problém, když ještě fungovalo za minulého primátoru dobře divadlo, tak tam lidé, kteří nemají auto, tak by se zvedli po představení do těch vesnic s veřejnou dopravou nedostali. A takových případů je mnohem víc. Takže souhlasím s Pepou, že ty dělníci tam mají opravdu, opravdu šílené podmínky, ale mají málo peněz za to a ty papaláši berou hodně a to správné není. Tak máme tady další telefonát, Pepo? Slyšíme se? Dobrý večer. Slyšíme se? Haló? Tak nic. Posluchač to vzdal. Ne, to vzdal. Posluchač či poslouchá rádio, kde slyší ještě, že já hovořím, tak mlčí. A já už tady neskutečně dlouho, už 5 let říkám, že od vysílání k rádiu posluchači to je 37 spoždění, vteřin spoždění. Jo? Takže tady vemu další SMSku. Před zajdrovými pošťáky a lidmi ve výkonu se klaním, také u dráhy. Ale ani ti slušní a poštiví pracanti to utáhnout evidentně nemohou, doplňuje Jirka z Pardubic. Má svatou pravdu, má svatou pravdu. A to, co jsi říkal ty, Vladimíre, skandální je, jak zoufale se propadla dopravní obslužnost zoufale. Jaksi těch okrajových obcí, které nejsou přímo kolem velkých měst a tak dále. To, tam pro lidi, třeba vdova, která nikdy auto neřídila a podobně a potřebuje k lékaři a jinam, to je někdy drama, kdy opravdu závisí na pomoci sousedů a kdybychom byli v Burkina Faso, tak neřeknu, ale tohle všechno přeci bylo dávno vyřešeno. Bylo to vyřešeno. Tak teď je mu další telefonát a doufám, že to bude fungovat. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane kapele. To je Pepe z Podolí. Zdravím váženého pana hosta, pana Josefa Skálu. A měl bych takovou poznámku. Je to informace stará už asi 15 let. Například tady v obvodě, kde bydlím, jsem hovořil s poštačkou, která ještě zažila tu dobu před rokem 90, tak měla na maršrutě měla asi 360-370 domů. A v tom období, kdy jsem s ním mluvil, to znáte asi 15 let zpátky, tak už jich měla 1340. To znamená neskutečný nárost tý práce, tý zátěže a finanční ohodnocení minimální. A k těm vlakům ještě takovou poznámku, teď zase jsem koukal na internetu, že kraje zavádějí svůj vlastní lokální systém peněžního styku se stojícími, to znamená, je to vlastně tendence na rozbití železniční dopravy jako takový. Já vám děkuju za hezký pořad a budu zase dál poslouchat a doufám, že pan Josef Skála bude častějším hostem rádiu. Děkuju a dobrou noc. Dobrou noc. Tak ono s těma hostama je to teďka problematické, protože se jich máme moc a moc a samý skvělý hosty. Takže ono, ten interval se prodlužuje, když chceme, aby jich dostali všichni v podstatě slovo. Pepa Skála je jedním z těch, které tady máme opravdu rádi. Tak co říkáš k tomu, co říkal tady Pepek z Podolí, jak enormní nárůst byl pro ty poštovní doručovatelky, to je neskutečný. No, já mám jednu takovou faninku tamhle na Moravě a ona je v složité existenční a sociální situaci. Zemřelý manžel, dokonce syn a tak dále. A ona někdy je na samé hranici psychických sil. Čas mi píše takový mail a popisuje mi poměry v poště. I ona potvrzuje to, co říkal pan Pepek z Podolí. Objem práce se zvětšil, váha toho všeho, co se musí roznášet, se zvětšila a mzdy, příjmy, když se to porovná s cenou toho, co ty lidé musí nakupovat, tak fakticky se snížily. Reálná mzda se snížila. Reálná mzda prostě těch lidí se snížila a intenzita a obtížnost té práce
se zvýšila. Je to nehoráznost, ale je to tak. Další, to není dotaz, to je konstatování, ale je, já ho přečtu. Dobrý večer, pane Skálo. Mluvíte stále lépe a lépe, otevřeněji a hlavně upřímněji. Klobouk dolů a velice vám přeji funkci předsedy, což je jediný logický a správný krok, píše Petr z Dětkasu. Děkuji moc. Taková slova, jak já rád říkávám, dobí baterky. Baterky. A já tady mám další dotaz. Dobrý večer, pánové. Co říkáte na mnohem se zhoršující situaci v celém našem zdravotnictví? Například sehnat zubaře je neuvěřitelný výkon. Znám několik lidí, kterým přestal zubař kvůli věku fungovat a noví zubaři ho nevezmou, protože mají plno. Ti lidé jsou v podstatě odkázáni na bez lékařské péči o zubu. Tak co na to říkáte? Ono se to, já dodávám, nejedná jenom o zubařích, tam to je známé, ono se to jedná i o všech oborech zdravotní péče, protože já znám případ, že člověk, který se nemohl pohybovat kvůli artroze kyčelního kloubu a na endoprotézu čekal neuvěřitelných rok a tři měsíce. Já nemám důvod s tím polemizovat, a právě naopak. Víte, z jedné strany se skutečně dějí úplné zázraky v lékařské vědě. Ona dneska umí věci, dřív nemohla ani snít mnohdy. Ale tvrdit, že jako to je ten jediný rys ve vývoji zdravotnictví, je samozřejmě veliká lež. A tvrdit, že snad jako teprve teď máme dobrou zdravotní péči a protože se prodlužuje lidský věk, to je také prostě nesmysl. Zaprvé lidský věk skutečný se neprodlužuje o nic rychleji, než se prodlužoval v období od války do, řekněme, konce 80. let. A za druhé, to, co o čem hovoříte, je skutečně skandální, protože my generujeme nějaké lékaře na fakultách, z nich čtvrtina až pětina odchází do zahraničí, pak se to tady dohání lidmi pozbíranými z roztodivných jiných zemí, z nich někteří mohou mít i jazykový problém, a to je u nemocných, zejména starších lidí, kteří mohou mít už zhoršenou, řekl bych, výslovnost slov a tak dále, tak to může vést často až k tragédiím. A já pořád nechápu jednu věc, jak ta svoboda, tak vzývaná tolik, jak je jednostranně pojímána. Přeci my všichni investujeme ze svých daní do bezplatného vzdělání lékařů. Oni odvedou svých 6 roků na fakultě a někdo tu muziku musí platit. A potom se někteří rozhodnou, že půjdou rovnou do zahraničí. Já prostě nechápu, jak to, že stát není schopen zajistit návratnost prostředků, které do toho vkládá, a to nejenom čisté ceny toho vzdělání, ale dokonce jakéhosi přiměřeného dílu přidané hodnoty, kterou jsme očekávali od lékařů odcházejících do zahraničí. A jak to, že není 100, dneska jsme tak velcí přátelé se všemi těmi západními zeměmi, dosáhnout mezivládních dohod, aby tam, kde čerstvý absolvent, co já vím, dentista zubního lékařství, odejde kamsi za 4x, 5x větší výplatou, tak aby to za něj zaplatil stát, to, co si nám dluží, a aby si stát od onoho zubaře ty peníze vymáhal. Přeci toto není normální. Naprosto nenormální stav, kdy lékařů ubývá, a ta statistika je děsivá. Průměrný věk v celé řadě oborů lékařské praxe je někde 56 let a 58 let a podobně. Tady se blíží veliký třesk, protože nedochází k elementární generační obměně lékařů v řadě prostě základních oborů. A dívat se jenom na to a naříkat a říkat, že malinko přidáme na počtu studujících, mi přijde zhruba stejně efektivní, jak efektivně se bojuje s kůrovcem. Tak máme tady další dotaz, poslal nám ho posluchač Zdeněk a ptá se, dobrý večer, pane Skálo, nedomníváte se, že se bude vehementně ucházet o čelo předsedkyně KSČM v avizovaném dubnovém sjezdu
europoslankyně Konečná, kvůli které byla postavena kandidátka tak, jak byla? To je otázka od Zdeňka. Tak ano, byla tak do značné míry postavena, to nebudu s tím polemizovat. Nevím, jestli trvá stále Kateřina Konečná na tom, že by chtěla být předsedkyní. Já osobně, ale jsem sám, to považuji za naprosto šílenou kombinaci. Představte si tak, být jediným poslancem za vlastní stranu v Bruselu ve Štrasburku. Mít, tuším, že 3letého synka tamhle v Novém Jičíně, kam letadla nelétají, takže nejrychlejší doprava z těch západoevropských metropolí je, řekněme, do Prahy a pak se musí jet ještě asi tak 4 hodiny autem. A do toho ještě být předsedkyní strany v takto vážné krizi je tedy porce. Sama o sobě, kdyby byla Kateřina akademik a byla kombinací Marxe, Engelse, Einsteina a já nevím koho ještě, tak by to byla porce, která by byla velmi obtížná. Příběh Jiřího Pospíšila ukazuje, že kombinace europoslance a předsedy parlamentní strany je kombinací velice nešťastnou. Já bych chtěl věřit, že Kateřina si to uvědomí a že upustí od toho, aby na ten post kandidovala, protože si nemyslím, že to je dobré řešení. Zatím jsem nezaznamenal, že by tomu tak bylo, ale chci věřit, že buď sama na to přijde, anebo nějací moudří lidé jí to jaksi rozmluví, aby pokud by na to nepřišla sama, protože si nemyslím, že to je šťastná kombinace. A krom toho nechci, je to žena, nechci nějak se dotknout, není tady, asi nás neposlouchá. Člověk, který může vést komunistickou stranu na dnešní křižovatce, na prahu nové krize a po všech těch děsivých propadech, které jsme zaznamenali, musí mít co do erudice a politické nějaké zkušenosti a nevím, mohl bych pojmenovat ještě několik jiných parametrů, přeci jenom jaksi toho v sobě víc, než mohla nashromáždit zatím Kateřina Konečná. Tak děkuji za odpověď a já tady mám pravděpodobně poslední otázku. Dobrý večer. Posluchačka Pavla. Ptám se, pane Skálo, co říkáte na úroveň současného školství, především u toho nejmenšího, tedy mateřských školek a školek, teda prvního stupně školství. Ale já teď jemu telefonát a pak tu otázku přeštu ještě jednou, jo? Tak dobrý večer, rozumíme se, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím všechny ve studiu. Tady Bratislav z Jižní Moravy. Já bych chtěl ještě podotknout k těm potížím pošt to, že byly tyto pošty zprivatizované jako budovy a teď jsou v nich v nájmu takových příkladů znám mnoho. Děkuji a naschledanou. Naschledanou. To je další věc. Tak prosím. Souhlasím, to je čistě parazitní příjem, že prostě někdo se zmocní baráku a pak my všichni musíme platit o to větší cenu poštovních služeb. Mimochodem, běžný dopis nebo doporučený dopis, jejich cena se vyšplhala na naprosto nesmyslnou úroveň. To přeci není normální, aby stál 50 korun, protože pošlete někomu dopis, někomu dopis prostě, který by se zárukou doručen. Ale zpět tedy k té otázce. Na to školství, no. Vypadl z kontextu. Co říkáš tomu, jakým způsobem se ubírá současné školství? Od malých dětí ve školkách přes první stupeň až na ty střední a vysoké školy. Vůbec celé školství, posluchačka psala, že to je něco příšerného, jak se debilizuje národ. Tak to tam bylo napsáno. Tak to je proces, který nám ubližuje co do dalších perspektiv. Nepoměrně větší měrou, než si to většina lidí uvědomuje. Je to proces, který je zpátečkou, já nevím, v kolika směrech. Tak pokud je o ty nejnižší stupně, tak kdo tu žije už nějaký čas, tak ví, že skutečná emancipace žen měla základy v tom, že mohli za mimořádně nízké náklady
odkládat děti přes den prostě do jeslí a školek a neznamenalo to žádné existenční ohrožení pro tu rodinu, pokud se rozhodli, že chtějí už v tomhle věku se vrátit do práce. A nebo taky s těma dětma mohli zůstat doma a taky je to existenčně neohrožovalo. Pokud je o to, kam se vyvíjí samotné školství, tak diplomů je jak máku a čím více diplomů, tím méně vzdělání. A to vzdělání především neformuje to, čemu se říká samostatná orientace. Ti lidé vycházejí prostě a mají v hlavě nějaké přihrádky a chybí jim vysoká dávka věcných znalostí, nezbytných pro samostatnou orientaci a chybí jim i, řekl bych, způsob uvažování, metoda přemýšlení, která by jim samostatnou orientaci umožnila. To, že navíc to školství je ujeto tematicky někam úplně jinam, než společnost potřebuje, tak to je notoricky známá věc. Máme mraky všelijakých andragogiků a já nevím, jakých expertů, no naprosto nesmyslné, které nikdo nepotřebuje a pak dělají úplně jinou práci, ještě jsou naštvaní. A máme strašně málo strojních inženýrů, jaderných inženýrů, stavařů a tak dále a tak dále. Celková úroveň vzdělanosti bohužel klesá, přesně se s tím samým tempem jako narůstá počet těch diplomů. A co mě děsí také, říká se tomu duchovní nebo kulturní potřeby. Z dnešní škol odchází lidé, kteří v podstatě duchovní a kulturní potřeby z velké části nemají. A odcházejí lidé, už jsme dneska vzpomínali paní Lenku Procházkovou, odcházejí lidé, z nich se stávají duchovní bezdomovci, její pojem je mimořádně přesný. To všechno v zemi, která vždycky jaksi svůj vývoj zakládala na vzdělanosti, na kvalifikovanosti vlastních lidí a v tom předstihovala Spojené státy a zatím většinu jiných západních zemí, třeba, že se to potom popíralo, tak to je rána jaksi dozad, to je kudla dozad našim vývojovým perspektivám. Nevím, kdo to napraví, je třeba to napravit. Když s paní Lenkou uvažujeme o tom, jak budeme dávat dohromady ten blok vlastenecko protikolaborační, tak ona se hlásí o, abych tak řekl, rezort či parketu školství. A já jsem tomu velmi rád, protože ona v tomto směru by nesporně mohla sehrát velmi významnou roli. My někdy už si říkáme, že, a zdaleka nejenom s ní, že snad bude třeba začít uvažovat o něčem na způsob reprízy národního obrození. Že to došlo tak daleko, že tehdy se sice začínalo téměř úplně od nuly, tak no dneska není. Dneska sice všichni česky mluvíme a tehdy mluvili někteří německy, aby udělali kariéru na Prahu 19. století a dokonce ještě předtím, ale a na Slovensku maďarsky, ale pokud jde o, řekl bych, vymícení nezbytných znalostí a metodických postupů z vědomí vysoké části mladší generace, tak tady se dostáváme do situace opravdu v něčem srovnatelné. Bude to jeden z klíčových úkolů každé vlády a řekl bych každého posunu od dnešní koloniální podřízenosti do nějaké svébytnější, suverenější pozice. Bez toho se nehneme kupředu téměř v ničem. Je to tak. Vážení přátelé, protože už jsme na konci našeho povídání, tak Pepovi Skálovi moc děkuju za jeho vystoupení tady u nás. Je to vždycky příjemné. Já se budu snažit, abychom se domluvili co nejdříve. A jenom pro ty, kteří jste nebyli na našem srazu rodiny a přátel Svobodného rádia, tak já jsem Pepu Skálu omlouval a omlouval jsem ho slovy, že nepřišel ne proto, že by se bál pana předsedy Filipa, ale protože předsedal nějaké mezinárodní konferenci, která navíc byla vedená v anglickém jazyce a jak známo, Pepa má angličtinu perfektní. Takže to byl ten důvod. Takže to ještě pro vás, kteří jste to nevěděli. A doufám, že v květnu se tam, Pepo, dostavíš jako obvykle. Příště tam, Vladimír, určitě rád přijdu, ale kdyby se stal ten zázrak v dubnu na sjezdu, no, tak by to bylo o to zajímavější. To by ale přijdu rád, i když se nestane. Budu držet palce, protože ten zázrak by byl potřeba nejenom pro tu vaši stranu, ale pro naši republiku vůbec. Takže děkuju moc za milý pořad a děkuju moc za
zajímavé otázky od posluchačů a těším se na příští vysílání. My taky. Takže Pepo, díky a dobrou noc si přeju. Dobrou noc. Vážení přátelé, přeju dobrou noc i vám. A protože tak si pustíme nějakou písničku, já předám vysílání další. Odsud ze studia Beta vám přeju, se vám další pořady líbí a potom klidnou dobrou noc. A ona vám to popřeje možná i Ava Olmerová.